Ahoj! Dneska si ukážeme video, neboli co kdyby Darth Vader, neboli Anakin přežil. Tady máme, když Luke a neboli Anakin jsou ty lodi, ale máme tu jednu změnu. Anakin se nechce sunat masku, chce přežít. Tak ho Luke Anakin odvezl na jejich základnu a tam byl dan do baktové nádrže a pak se Luke setkal s Leou, ale Leia se nelíbilo, že Anakin přežil. Ano, byl to její otec, ale víte, když byl u toho, když její nevlastní rodiče vlastně vybuchli s Alderanem do povětří, tak asi se jí to nebude moc líbit. Tak Lea řekla, že jo, ale za jednu podmínku. Anakin půjde k soudu. Ano, soud proběhl, Anakin byl dán do vězení, ale Anakin to jistě byl s tím v pořádku, protože věděl, že udělal hrozné činy. Ale pak by se odpěkl trest a byl by s Lukem, pomáhal by mu obnovit jako zád Jediů, ale pak by mu třeba řekl, co na tom zádu bylo za něj špatně, a Luke by se mu to jako pomohl mu s tím pomoct, aby ty chyby jako za staré republiky nebyly. A tak by třeba Anakin pomáhal tomu Lukovi a třeba byl by na nějakých misích, ale jeho starší by mu pak každým jako už bych pak nemohl a pak bys třeba splynul se silou. To je pro dnešní video všechno, děkuju všem, čau.